Nevím jak u vás, ale u mě diety nefungují, na cvičení jsem líná a operačních zákroků se bojím. Estetické a laserové centrum Petra Klinik ve Vodičkově ulici v Praze nabízí radiofrekvenční lipolýzu neboli bezbolestnou a bezoperační liposukci. Zákrok trvá od 30 do 120 minut, není nutná hospitalizace ani nošení kompresního prádla. Pro top class postavu do plavek volejte 603 55 11 66. Buďte krásná bez bolesti.